Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího pokračování mýho hraní Hearthstoneu, přesně u druhého pokračování. No, a já jsem se rozhodl, že si dneska zkusíme sestavit nějaký balíček, tak jakoby pro začátek. Já jsem nehrál od minula a teď si tady budu vymýšlet, jaký kartičky si tady budu dávat. Takže, já bych to rád hrál jakoby spíš trošku na menší levely těch karet. Near the edge of... Jo, už tam mám 2 karty. Tohle to se mi moc nelíbí, tahle karta. Vlci jsou dobrý hlavně na začátek, medvíci jsou superoví, protože oni vysumnují random jakoby beasta, což je... no uvidíte někdy ve hře, asi v nějakým dalším kole hnedka. Multishot je superová věc a tohle je taky superová věc. Tak, v každém tom deku je 30 karet, takže já si teď budu vybírat nějaký dobrý. Murloky se mi moc hrát nechce, to jsou takovýhle hajzly. Tohle to se hodí, jednu kartu, to je normálně ten Raptor. Tahle ta karta, Battle, Destroy your opponent's weapon, myslím si, že to je jasný, prostě vám zničí takovou tu zbraň, co on má prostě vlevo nahoře. Tak, já nevím, jestli tam hodí oba, no to je celkem dobrá karta, za 2 many, 3 dvojka, je to celkem dobrá karta. Tak. Tohle to jsou superové karty, když to vyložíte. Sice to je 1 dvojka, ale líznete si za ní kartu. Což je super. Tak, krokodýly mám taky rád. Zase murloky ne. Pak se když tak rozhodneme, jestli chceme 2 dvojkovýho taunta. Určitě by se možná hodil, uvidíme. Tak, tohle to je taky superová karta. Tohle taky, jo. Sunclarika určitě chci. Grizzlyho, výborný taunt. Za 3 many, 3 trojka taunt, superovej. Tak, tohle to je taky dobrý, ale já se bojím, že mi dojde místo za chvíli. Tohle to tam chci totiž taky. Orga tam chci. Tohle to je taky superová karta. Už mám jenom 6 pozic, ty wow. Shieldmaster. Tohle to opičáka tam nebudu chtít. Já tam asi hodím Shieldmastera, což je mezi jakoby... No, je to hodně dobrý tank, za 4 many je to 3-5, takže prostě tank je to dobrý. Tohle to taky drovuje karty, ale je to 2-4, to si nemyslím, že je úplně dobrý, tam to se mi zdá lepší. A mám ještě 4 pozice. Takže, já bych to viděl na tohodle toho. To je, pokud do něj někdo zautočí, tak on dostane 3 útoky, jo. Takže se z něj stane 5 sedmička, nebo jako takhle. Takhle je to dobrý tank, že jo. Má to 7 rezistů, 2 útoky je sice málo, ale jakmile do někdo zautočí, tak je to 5 sedmička. A už to začíná být celkem zajímavý. Takže tu kartu mám celkem rád, na 5. levelu to je celkem dobrý. Tak a ještě si můžu vzít něco 2krát a asi to bude tohleto. Protože... Co tady na začátku? Tohle to mám všechno, tohle to charge, to prase jedničkový, není to zase tak moc super, ten taunt asi ne. Toho 2 dvojkovýho taunta nemusí to být špatný, no, ale takhle to bude asi lepší. Magma, Ranger, to je v podstatě k ničemu, to vám hnedka, jako ten počítač vám to hnedka sejme, má to jenom 1 resist. No. Tohle to taky není špatný, tahle karta, ale... Má ten 2 útoky a za 4 je to jako sice sedmička, no ale jako není to špatný, no. Já jsem spíš přemýšlel o tomhle, protože vám to vylepší jakýkoliv toho čempiona o 1, což třeba v případě tohohle toho je prostě na 3-8 a jako je to hustý, no. Já si to tam asi hodím. Tak to také zkusíme. Jo. Dan? Tak, back. A zkusíme za to zahrát, jestli to půjde. Bude to Custom Hunter. Choose. Tak, koho zkusíme rozsekat? Já toho paladina se docela bojím od minule, já nevím, abych zkusil třeba Warriora bychom zkusili. Můžeme zkusit, uvidíme jak to půjde. Asi stihneme jenom 1 hru dneska, uvidíme. Tak. Jsem na to zvědavý. Od minula jsem si teda trošku stěšil zvuky té hry. Jo, to je sice hezký, ale... Jsou hrozně drahý karty. Oni jsou hezký, to jsou super karty, ale co bych tady první 2 kola dělal?
Jako Shieldmaster, ty bláho, já si vzdám tohodle, doufám, že přijde něco malýho. No, 4, no, tak to jsem se moc nepomohl. Ať přijde něco malýho teď, prosím, prosím, prosím. Jo, medvídek, tak to je super. Já teda tohle kole nemám co zahrát. Ale medvídek se bude určitě hodit. Můžu zahrát krokodýla, tak to zahraju. Counter. Charge. No tak on se rovnou zabije, jo? No tak to je super. Tak to se mi hodilo. Tak, teďka můžu vyložit 3, já bych vyložil možná grizzlíka. Jo, on to stejně není, já bych potřeboval... Jo, tady na miniona. Já vyložím grizzlyho a uvidíme, co se stane. Jo. Vidíte, že mi vyvolal tohlento, což za 3 many 2/4 není špatný, že jo? A ještě to dává friendly minionovi 1 atak, což se mi teďka hodně hodí. A už jdeme do něj. Tak. Jinak Warrior má pasivku, že si dá 2 armory, prostě štítečky, jakoby kdyby se healoval za 2 v podstatě, asi to znamená. A výborně, hned se nám vrátil ten, jak se jmenuje, Berserker. Tak, máme to za 4 maničky. Já bych tam možná hodil Taunta. Taunt se vždycky hodí, že jo? A nebo že bych tam, jo to nemůžu vlastně vyložit ještě. Tak já bych tam hodil asi Tauntera. A nebo tohle, že bych mu hodil Friendlíka. Že by měl 3-5, to bych mohl. Jo, to je superová věc. Má 3-5. A já mu teďka šlehnu za 3. A příští hru bych vyvolal Tauntera. Pokud on mi ho teďka nesejme, což si myslím, že by nemusel. Co to je? Aha. Dobrý. Takže jdeme určitě vyvolat Tauntera, aby on mi to tady nesešlehal. Taunter má 4, takže cokoliv zaútočí, tak to hnedka dostane za 4. No a já ho jdu teda asi likvidovat pomalinku. Tak. Protože tímhletím on mě nemůže ohrozit ani to Shieldmastera. No to je Shieldmaster. Tam si to je Shieldmaster. To je jedno, ale už mě tam likviduje, ale likviduje sám sebe, že jo. To nemá charge? Nemá. Tak Shieldmastera mi zlikviduje teda příští kolo. Ale když teďka vyvolám tohle... Já přemýšlím, co vyvolám. Jestli toho Ogra bych vyvolal. Asi jo. Vyvoláme ho a uvidíme, co to s ním udělá. Tak, teďka přemýšlím, co udělám, no. On mi to zlikviduje i tím prasetem. A to by se mi spíš vyplatilo sejmout tohlento, že jo. On tím prasetem určitě mi to zlikviduje. Takže já, že to má 4 útok, tak zlikviduju tohlento. A to prase už mě až tak jako netrápí, jo. A jdu zase do něj. Tak, už mám 12 životů. Tak, on taky vyvolal tohle hovado. Tak, a já bych teďka mohl udělat takovou hezkou věc. Na mě asi zaútočí teda. Ale... jo. A já teďka, když s ním zaútočím, tak by mi to mělo přidat útok. Jo, ubralo mi to 1, ale je z něj 6. Jo, což je hrozný hovátko. Tak, já tady mám Tauntera, což by se mi určitě hodilo. Takže já ho vyvolám. Mám tady ještě 4 maníky. Tak já nevím co, asi hodím tohle, no. Deals 3 damage. Jenomže to je zabijárna, jo, protože ono to dá 3 damage to 2 random enemy. Ale on, když ho to trefí 2krát, tak mu to přidá 6 do útoku a bude z něj 8 sedmička a to nezabiju. Takže to teďka vůbec nemůžu házet a musím ho nějak zabít, pokud možno. Přemýšlím, že bych do něj šel takhle, jenomže to je blbost, no. Já to asi zatím nechám, on sice do mě asi ťukne, já ho v příštím kole zabiju, ale... A já si ještě teda asi vyvolám něco. Tohle... Já si můžu vyvolat všechno v podstatě. Tak všechno se mi zvýší útok a příští kole je mrtvej, že jo? Tak. Jo, on má Tauntera. Jo, takže on se teďka o něj jakoby vylepšuje, mohl to řekl, že jo?
Ale já teďka udělám takovou věc a to bude, že teda tím sejmu tohle. A teďka mu potřebuji dát 2 damage, což udělám třeba tím psem. Tím ho zabiju a on je stejně mrtvej, že jo. Já si ještě můžu vylepšit takhle, ještě si můžu líznout, já už nemám manu. On stojí hodně, no. Ale je to superový čampík. Tak, no a jdeme ho si zabít. Na to taky nemám. Tak jako zabijem co nejpomalejš. No dám mu tohle. Pak mu tam šlehnu tohle, jo. Že jsme ho celkem zlikvidovali. Jako hodně solidně. Já vím, že to je počítač, ale tak... Je to tak, no. Tak už máme Huntera 3. level. Warrior Unlocked. 3.9 Hero School. New quest. Complete a game in play mode. Tak. Tak jdem, já to vemu postupně, jdem na šamana. Dáme ještě jednu hru. Možná, že stihneme i 3, teprve nahrávám 11 minut. Je to hezký. Šamanové, no, to bude zajímavý, jsem to zvědav. Tak, já jsem si, že tohle, no tak toho ogra asi vrátím, ten multishot. Tohle to si nechám, to se hodí. Chtěl by to nějaký menší karty, 3, 2, super, úplně, to je bomba tohle. A ještě mám coin, takže já přemýšlím, že bych vyvolal toho prostřel. Zajímavé. Přemýšlím, že bych vyvolal toho krokodýla. A myslím si, že to vůbec nebude špatný nápad. Tak krokodýlek je dobrý na začátek. Mám vyvolat taunta, což já mu hezky zlikviduju. A ještě mi zbere 1 život, což sice není moc. Ale tomu zlikviduju určitě, to mě nezabije, že jo. A teďka bych mu mohl dát buď za 2, nebo vyvolat ještě raptora. A příště vyvoláme taunta, aby mi to nemohl zlikvidovat. No, super. Nebo, ne, já vyvolám taunta. Tak, a co mu zlikvidujem? No bejsku, že jo. Tak, on by mě jakkoliv zabil a toho taunta nezabije, nebo spíš se o něj zabije. A on má taky tauntera. Takže takhle. A už je to jenom 3. Trojkovka, on má ale 5 resistů. Jak já to udělám, tyjo? Tenhle ten může vyvolat, myslím, i Chargera, což by se mi teď hodilo. Přidává 1, to se mi moc nehodí. Přidává to 1-1, to je úplně k ničemu. Teď vůbec se něco mám vyvolat, tyjo. Já si myslím, že vyvolám tohle. Co to bylo? Jo. To nechápu. No to je jedno. Tak, takže mi to vyvolalo zase toho ptáka. A the friendly minions have 1 attack. Jo. No a tím já na to nemám manu, ale... Co já udělám? Já si musím zlikvidovat tyhle 2. A to se mi úplně nechce. Takže já to asi nechám na něm, aby se trošku polikvidoval. A já si pak zlikviduji jenom toho jednoho, no. Jo, takže si zničil tohle. Ježíš, je další taunter. To není hezký, takže já asi budu muset mu zlikvidovat ty tauntry, bohužel. Takže tím mu zlikviduju tohle, to se mi ani nezabije. A 4kovýho sejmu raptorem, což se vyplatí. Tak a mám ještě 5 many. Tak co já udělám? Tanka teď nepotřebuju, takže já si myslím, že bych mohl hodit tohle na tohle, asi. Hodíme tam shota a jdem dál. 2 taunt a charge, takže to mi zlikviduje něco, asi tohle. Tak to bude zajímavý, tohle teď mě dobře rozseká asi. Ale on je hloupej, no. To zničil. Tak, 2 damage. Takže mu to zničíme hnedka. Asi bych vyhodil taunta, pen ogra nemáme. Krokodýl, to se zase asi úplně nevyplatí, když on by měl...
No, se vyplatí tohle. No a jdem do něj. No, už začíná padat hezky šamánek. Jo, vidíte, on už prostě nemá nic v ruce, to je jasný, protože tohle se samozřejmě hází, jako je tohle, dává to 1-1. Co to vyvolal? Totem, jo? No, on má pasivku, že si může vyvolat totem, random. Buď je to tenhle, který má ten spell damage 1, což asi dává jakoby jemu, že jo? A nebo může mít tankovací, healovací, jo, to je asi všechno. Tak. Kolik má? To je 4, 8, 12. To mi nevíde. 12, 14. Toho nezabiju ještě. Tak volám to ogra a příští kolo by mohl být mrtvej, no. No, to mě nezabije, no, to je mrtvej. Chudák. Jo, to je s chargem, takže mi zabije toho tanka. Ale to pro mě nic neznamená. Vyvolal totem, teďka mu to hodilo. Searing totem, to ani nevím, co je. Ale to je asi normální totem, že má prostě 1-1. Tak, já vyvolám tohle. A hodím to plus 1-1, no to je jedno. No. Tak, hodíme mu tohle. Ogra a dobrou. Tak, to si myslím, že byla kieská hra. No a já si myslím, že ještě stihneme třetí hru. Nahrávám 16 minut. Tak, máme šamana unlocklého. Reward 14 z 20. Jo, to jsou hezký tyhle ty. Tyhle ty kartičky. Tak, kontinuuj. Tak, a jdeme ještě na jednoho, jdeme na druida. Já jsem přemýšlel, že bych si dal jako podkres nějakou hudbu. Jsem používal, u LOLka jsem používal to Gym Radio. YouTube s tím nějak extra problém neměl, takže by to nemusel být ještě takový problém. Já si vrátím oba. To je trošku něco lepší, jo, ale stejně nic moc, teda. Já nevím, jestli druid může mít nějaký zbraně, no. Jo, hnedka si nahodil 2 dvojku, to je hezký, no. Mlesk ho. To je hezký, no. Já přemýšlím, co zahraju. Asi tohle kolo nezahraju nic, bohužel. Aha. Hezký. Tak, já mám 2 many, no. Tak já můžu vyvolat buď toho Úzého, jo, si to čte. Úz. Ale nevím, když pak on dostane nějakou vepnu, tak já jsem v háji, že jo. Mám 2 many, no. Nebo můžu vyvolat Tauntera s coinem. Taunta s coinem, ale ne. Běž pryč. Hop. Hop. Tak. Jo. 2 sedmička. Tomu budu ničit dlouho, no. No, takhle mu zautočím, to je jasný. Teďka mám 3, což se mi asi nevyplatí, takže já to udělám asi takhle. No, už mám jí než já. Aha, tak to udělal hezky. Jo, 1 a 1 si zase hodí a zautočí do mě. Tak. A jak já mu teďka zničím, no? Já nemůžu, jo, tohle, jedničku. Já volám asi Shieldmastera, no. A nebo bych mohl zkusit hodit tam tohle, že bych mu trošku ubral, no. Já to zkusím, co mu to... Jo, hezký. Tak, a to je všechno. Taunt +2/+2, jo, to je hezký, no. Tak to je příjemný, no, 4 trojka. A zase do mě za jednu pleskne, jo. Tak, já teďka... No to bych mohl taky. 2. Ale já spíš vyvolám si toho.
jízlíka. A příští kolo na něj hodím tohle. Jo, sorry. Že on měl teďka, mám takový pocit zničí, no. Tak ne, tak až příští kolo. Tak já nevím, jestli teďka nehraju blbost, jo. Jo, on to musí být beast, já jsem hlupák. No jasně. Jo. Ten druhý už se mi nechce vyvolávat, ale... Že on mě zabije vlastně, co si teďka uvědomuju. Jsem zahrál teď hodně blbě. Co já můžu udělat? Už asi nic. Můžu udělat nějak takhle, no. Ale on mě zabije příští kolo, bohužel. To jsem teď zahrál dost blbě, no. Ale, to taky mě zabije, to je jasný. To ten mě roští. Jsem teď vypnul mikrofon profesionálně. Mě zabije tohle? Ne. Teď máme 11 životů, co s tím uděláme? No, ogr, to je krásný. Teda ogr, tam to byl on dalšího berserkera. Tak co uděláme? No, já mu taky můžu zničit tohle. Jenomže... Musím vyvolat tohle. A to je... tohle. Už je jenom 3. Já si budu muset vyvolat... všechno, co mám. Tak, a tím bych mu mohl zlikvidovat tohodle, že jo? Úplně v pohodě. A on stejně musí do toho tanka, takže já kdybych mu teď ubral takhle za 2, tak on se příští kolo o mě zabije. A už s ním, když ho teď zabiju, tak on do mě půjde. No to je jedno, to nechám takhle a uvidíme, proč se ty karty tady nedaly dohromady. Nějaká bugla. Tak, já nemám ani manu, koukám, takže to asi takhle nechám. Jo, on to udělal takhle dokonce. No, a on se healne. Ty bláho, to je frajer, no, ty. Já nemám žádnýho tanka, to je v háji teda, takže to zahrál hodně dobře. A já jsem příští kolo mrtvej, no. Hele, mě tady mizejí karty, jako. Protože toho jsem ještě nezahrál, ne? Tam toho. Bugileky! No ten, no. Tak, co já teď udělám, no? Já můžu udělat +1/1. Na miniona. Co já udělám teď? No to je prohraný prostě, protože ty 4 damage mi dá prostě, kdybych nechtěl. No spíš kdyby nechtěl, protože já musím zničit tohle, tomu zničím třeba pomocí tohodle a tohodle a pak mu dám 4 damage a tomu nezabiju vůbec nic. Jo. Takže jak já tady můžu vyvolat tohle? Tak. Co teďka? No to stejně umřu, že jo? Hele, už je tady. Kluk. Šatej. No, takže já tímhletím mu zabiju tohle. No mě stejně zabije, ale úplně přesně teda. Mě stejně zabije úplně přesně. Úplně přesně. Takže určitě musím dělat tohle. No. A tohle to já mu sice zabiju hezky, ale mi to úplně k ničemu, že jo? Protože on mě stejně tímhletím zabije. No, tak, takže jsme skončili, no, zase. Vždycky ta poslední hra nějak nevíde. Takže druid nás rozsekal. Celkem suverénně teda. No, a já se na vás budu teda těšit v příštím díle. Mějte se krásně a fanfárově. Dávejte lajky, sdílení. Sdílejte to i na Facebooku. No a u příštího dílu čau čau.